Dámy a pánové, já vám všem přeji příjemné odpoledne dnes tady ve Zlíně v této krásné vile Tomáše Bati a dovolte mi uvést druhé regionální kolo soutěže FameLab, soutěže s podtitulem Bavme se vědou a my věříme, že tomu tak bude, protože některá vystoupení a někteří naši hosté v publiku mluví anglicky. Budu ty důležité informace říkat i v angličtině, pokusím se být co nejstručnější a jaksi přesná. So, welcome to the regional heat of FameLab 2019 here in Czech Republic, in this beautiful house of Tomáš Baťa. This year some of the shows will be presented not only in Czech, but also in English, which will not be really truth, but you will see in the moment. And so I will explain the most important things also in English. Just for my info, how many people do not understand Czech? Okay, so everybody understands Czech. Everybody understands Czech? No, really, so, because if yes, then there is no reason to do it in English, but I will. Takže, co je to FameLab? Za ty roky možná už někteří víte, znáte soutěž. FameLab je mezinárodní soutěž, která vznikla v roce 2004 v Anglii. Je to soutěž pro mladé, talentované vědce a vědkyně, kterým poskytuje prostor jeviště, kde mohou prezentovat to, nad čím usilovně bádají ve svých laboratořích a prezentovat tak široké veřejnosti vědu, to, kam se posunuje, ukázat nové trendy a hlavně vědu popularizovat. So the FameLab is a competition for young scientists. It was created in England 2004. Now, this year, we have over 30 participating countries from 5 continents. And the aim of this competition is to find talented scientists who are good at communicating science to you, general public. FameLab do České republiky uvádí British Council ve spolupráci s Cheltenhamským festivalem a záštitu této soutěži udělila předsedkyně Akademie věd paní profesorka Eva Zažímalová. Skvělým partnerem, to je ten důvod, proč jsme dnes tady, je tedy nadace Tomáše Bati, v jejíž sídle se nacházíme a já poprosím ředitele této nadace pana Tomáše, Pavla Veleva, pardon, já vidím Tomáše Vacka, už si to všechno pletu, pojďte za mnou, aby řekl pár slov. So this is the head of the Tomáš Baťa Foundation, pan Pavel Velev, and he will now have a beautiful speech, not a short one. Děkuju moc. Že jsi mě spletla s Tomášem. Normálně, že mě už přejmenovalo tolik lidí Tomáš, že... To je totiž pořád, rozumíte, já tady vidím tady Tomáš tak. Baťa. To je normální, to je úplně normální. Takže dovolte mi, abych vás přivítal i já. Už je to po deváté, jsem se dozvěděl, což mě úplně šokuje, že už devátý ročník tady v té vile pořádáme. Já nevím, možná řeknu úplně to samé, jak před rokem, protože to vždycky do té hlavy jdou stejné myšlenky, ale já bych rád, aby tady to prostředí bylo pro naše soutěžící i pro vás, diváky, inspirativní, abyste se taky dneska tady bavili, je sobota, máme volno, tak bychom se mohli taky trošku pobavit a věřím, že nám to naši soutěžící umožní, protože to, co je FameLab, je vlastně trochu divadlo a to je úplně fajnové, tak se na to docela těším a věřím, že se taky budeme mít všichni dohromady tady dobře a budeme na to zase vzpomínat, jak na ten minulý ročník a budeme držet našim soutěžícím palce, aby většina z nich, nemůžou všichni, ale většina z nich postoupila do toho pražského finále, kde už to bude zase ještě na vyšší úrovni. Tak se těším a přeju vám pěknou zábavu. Děkuju. My děkujeme a děkujeme tímto nadaci Tomáše Bati za poskytnutí tohoto úžasného prostoru a požádáme ředitelku British Council pro Českou republiku paní Denise Warningham. So this is the head of the British Council in Czech Republic, Denise Warningham. Thank you for coming on such a gorgeous day. I'm really pleased to see you here and I'm really pleased to see our contestants. It's my first visit to Zlín. So I'm going to be disappearing to go and have a look around as well in a while. So the British Council's remit is to further sort of trust and understanding between the UK and other countries around the world. And our work in science and education plays a really important part in that.
We're really proud of the work with FameLab. It's the 9th year that FameLab has been running in the Czech Republic, and I think in the past 9 years we've worked with a lot of really inspiring and talented young scientists from the Czech Republic, and hopefully opened some doors for them to meet scientists from other parts of the world, and particularly in the UK. I'd like to wish our contestants a huge amount of luck today, and I hope that this is the start of an exciting journey for you, and that you get lots of opportunities that come from, your courage to take part today and present scientific ideas to the audience. I know it's not easy. So we're looking forward to what they're going to teach us. I'd like to take the opportunity to thank very much Pavel here for hosting us today, and the support that we've had from the Thomas Batchelor Foundation for quite a long time now. So we really appreciate it, and what a stunning residence to be hosting our FameLab heats in. We're very pleased. I'd also like to thank our judges for taking the time on Saturday to come, and for all your support to FameLab. It's really, really important. So, to everyone involved. So, thank you very much, and enjoy the show. Okay, thank you for your beautiful speech. Dámy a pánové, a já mám ještě jedno milé překvapení tady v publiku. Poprosím paní Gajduškovou, poslankyni parlamentu a hlavně předsedkyni správní rady Tomáše Bati, taky o pár slov. Právní rady univerzity Tomáše Bati, to bych si netroufla. Takže hezké odpoledne, dámy a pánové, vážená poroto, milí soutěžící. Já vás chci jenom pozdravit, na ten ročník se těším vždycky celý rok. Jenom na tenhle, ale měla jsem tu možnost vidět i dva v Praze. A bylo to skutečně zajímavé, když se bavíte s vědci, kteří opravdu vědu dělají, tak oni vám řeknou, že je to fakt dobrodružství, a když je posloucháte, tak jim to věříte stoprocentně. Ale věda je také zábava pro nás, kteří se na to díváme na FameLabu. To budete za chvilku. A já velmi oceňuji tuto akci, protože je důležité ukázat výsledky vědy, ukázat ten potenciál, který v tom je, veřejnosti, protože sama jsem se potkávala s těmi otazníky, co vlastně tam dělají a za co je platíme z veřejných peněz. Jo? Takže tohle je úžasná akce v tomto směru, že se dozví lidé, i mladí lidé, co vlastně se za těmi velkými budovami a vážnými tématy a tak skrývá. A že to fakt může být i zábava, hlavně, že je to i užitečné, protože to je jedno z kritérií, že jo? Je to tak. Ano. A chci také samozřejmě poděkovat nadaci Tomáše Bati britské radě velmi za to, že už vlastně těch několik let, skoro celé desetiletí a možná ještě díl, že tedy tuto akci pořádají, protože to považuji za velmi a velmi důležité a velmi úspěšné. A já se za sebe tedy moc těším na to, s čím se dneska zase seznámíme a potkáme a co nového se dozvím. Přeji vám hezky. Děkujeme. Paní Gajdušková je věrným divákem této soutěže. Tak a my už se dostáváme k tomu, o čem tato soutěž je. A já mám tu čest představit vám porotu. So now is the time to welcome the jury. The finalist of FameLab 2012 in Czech Republic, chemist Jana Doležalová, is the first member. První a jedinou dámou naší poroty Jana Doležalová. Jana byla finalistkou v roce 2012, postoupila právě odtud, z tohoto pódia, takže ona přesně ví, jak se naši soutěžící cítí a bude jistě velmi schovývavá. Velmi schovývavý vždy je i druhý člen naší poroty, kterým je matematik a lingvista, pan docent Karel Oliva. Represented respected mathematician and also linguist, docent Karel Oliva. No a posledním členem, kterého možná všichni znáte, neúnavný popularizátor vědy, doktor Michael Londonsborough. Top chemist and science communicator, Michael Londonsborough. Vítám i vás, milé publikum, a musím říct, že také s vaší podporou a pomocí dnes porota počítá. Já vám za chvíli vysvětlím, jak. Also with the help of audience, our jury today will pick up all the contestants to the finals.
In the moment I will explain how. Z těch oblastních kol, z jednoho, které proběhlo před 14 dny v Praze, už jsme vybrali finalisty postupující do toho národního finále. No a dnes tady uvidíme, kdo se k ním přidá. A tímto vás zveme na národní finále, které se uskuteční v Praze v divadle Ypsilon a bude to 12. května. A jeho vítěz nebo vítězka pojede reprezentovat Českou republiku na to mezinárodní klání do anglického Cheltenhamu. Tak. A nyní se dostáváme k pravidlům soutěže a ta jsou velmi jednoduchá. Každý soutěžící má pro svoje vystoupení tento prostor tohoto jeviště. So now the rules. All the contestants have for their performances this space, exact space, this podium. Druhým kritériem je, že rekvizity, které budou používat, si musí přinést sami, nikdo jim nesmí pomáhat a musí být bezpečné. So the second criteria is all the props. All the contestants must bring them by themselves and also give them back by themselves. No help from any of us. And they must be secure. Není povolena žádná promítací technika, jako jsou data projektory. So ads such as projectors is not allowed. Vystoupení probíhají v češtině, slovenštině nebo angličtině. All the performances are given in Czech, Slovak or English. A teď to nejdůležitější kritérium a tím je čas. And the most important criteria is the time. Každý soutěžící má pro svoje vystoupení přesně 3 minuty. All the contestants have for their performance 3 minutes. My jsme za ty roky, máme takové krásné zařízení, dřív to byla slečna minutka, dneska, protože je to paní, je to vládkyně času. Prosím vás, Radka. So, this is the minute lady. Today is not a minute lady, it's a ruler of time. We now, yeah, jak se řekne, postoupila, povýšila. She's progressed. Aha. Tak, Radka, půl minuty před vypršením toho tříminutového limitu si stoupne. 30 seconds before the limit is over, she stands up. So the contestants know they have still 30 seconds, which is long time. Takže každý soutěžící ví, že má ještě 30 sekund, což je dlouhá doba na to, aby dokončil, nebo poměrně dlouhá. Po vypršení limitu zazní gong. After the limit is over, the gong will sound. A soutěžící ví, že musí přestat a skončit. So this is the time to stop. Potom dostává slovo odborná porota. Then the word goes to the jury. Odborná porota se může dotazovat, hodnotit, klást otázky k tomu, co viděli, popřípadě nějaké jiné. A co porota sleduje? Je to vědecká správnost, srozumitelnost projevu a také schopnost zaujmout vás publikum. So after the performances, the jury goes to its role. What are they searching for? The scientific correctness, clarity and charisma. And also the jury has its limits. They also have the 3-minute limit because it was past year they were asking the contestants and suddenly from the 3-minute performance they've been standing here for 20 minutes totally, you know, blown up with their heads. So we really made this limit. Takže i porota má 3-minutový limit. Teď jsem možná jste pochopili z angličtiny, protože tady se stávalo skutečně, že po těch 3-minutových vyčerpávajících představeních tady stál ten nebohý soutěžící a porota ho 20 minut dál grilovala otázkami. Už to bylo úplně neúnosný, takže jsme je taky típli. Takže slečna minutka sleduje i jejich čas. Vládkyně čas. Ano, vládkyně, ježiš, pardon, postoupila, já ji zase snížím. Tak. A teď ta důležitá věc. Jakým způsobem vy dnes můžete se podílet na tom a kdo z našich soutěžících postoupí, není jenom to, ten, koho vybere porota, ale also, vidíte to, já už mám úplně takhle mozek. I vy jako publikum můžete vybrat jednoho jediného soutěžícího, který se vám dnes bude líbit nejvíc a dát mu svůj hlas. A tento soutěžící také postoupí, ten, který bude mít nejvíc hlasů od vás, postoupí do toho, teď jsme národního finále, které se uskuteční v Praze. Programy, které jste našli na židlích, slouží zároveň jako hlasovací lístky. A teď se odhraje takový malý vtip, který vysvětlím teď ještě v angličtině. So, also you as audience, you can vote for one best contestant you like most. You give him
your vote, and after all the performances, we count the votes, and the one which was best for you will also go to the finals in Prague. Když si otevřete ty své hlasovací programy, tak uvidíte, že s číslem 1 dnes měla vystoupit Monika Andersen, s číslem 2 Garcia Rivas Maria, a ani jedna z nich nevystoupí. Rovnou si můžete škrtnout. Potom s číslem 10 se rovněž omluvil poslední soutěžící, jehož jméno se ani nepokouším přečíst, prostě si škrtněte desítku. A na poslední chvíli, nevím, jako ani jestli se omluvil nebo ne, prostě se nedostavil ani Jan Hrubeš s číslem 4. So, for the English, we won't see today contestant number 1, Andersen Monika, cancelled. Contestant number 2, Garcia Rivas Maria, cancelled. Contestant number 4, Hrubeš Jan, cancelled. And with a 10, Vasilopoulos Giannis also cancelled. Takže nyní se tedy konečně dostáváme k tomu, proč jsme všichni tady. A jako prvního soutěžícího dnes uvidíte s číslem 3 Lukáše Goreckého. Tak, a Lukáš Gorecký, jsem dobře, ano, je muž, který přijel z Hradce Králové, studuje vojenské zdravotnictví a je přesvědčen, že je důležité umět svůj výzkum a obor dobře prezentovat. To jste tady správně. A FameLab považuje za dobrou příležitost, jak se v tomto umění zlepšit. Jeviště je vaše. Dobrý sluha, ale zlý pán. Jak jistě víte, toto rčení patří ohni. V dnešní době však mnohem více platí o internetu. Kdo z vás například kdy použil Wikipedii? Vidím souhlasné přikývnutí. Ano, i ta ale však má svá temná zákoutí. Věděli jste například, že na Wikipedii můžete najít návod na přípravu zbraní hromadného ničení? Například, jak připravit VX látku, nejtoxičtější sloučeninu, jaká kdy byla člověkem připravena. Například v mém případě by stačila pouze kapka na kůži a do hodiny by to byl můj konec. Na Wikipedii lze najít i návod na přípravu druhého velmi nebezpečného zástupce. Ten je v médiích často označován jako nervový plyn sarin. Opět pro ukázku, zde v ruce držím množství sarinu potřebného pro vytvoření smrtelné atmosféry v této místnosti a stačil by potom pouze minuta v této místnosti a do 15 minut by to byl náš konec. Jak vlastně takové nervové paralytické látky fungují? Lidské tělo a konkrétně nervovou soustavu si můžeme představit jako systém spínačů a vypínačů. A tyto nervové paralytické látky, jak už název napovídá, útočí na jeden z oněch vypínačů a ten paralyzují. V praxi si to pak můžeme představit jako takový cyklistický intervalový trénink, kdy náš trenér, naše nervová soustava, nám neustále dává pokyny. Šlapej, zastav, šlapej, zastav, šlapej, zastav. Jak vidíte, nic náročného, docela nám to krásně funguje. No jo, ale pak přijde nervově paralytická látka a ten vypínač nám zastaví. Naše situace už potom vypadá následovně. Šlapej, šlapej, šlapej. Až do chvíle maximálního úsilí a maximálního vyčerpání, kdy bohužel dojde ke kolapsu lidského těla. Jediná šance je velmi rychlé podání antidota. Tyto antidota například vyvíjíme u nás na katedře. Tomu, aby toto antidotum bylo co nejúčinnější a co nejrychleji začalo působit, je nutné ho podat v injekční podobě. Po rychlé aplikaci nám se nervová soustava zase zpátky obnoví a my tak nadále můžeme vesele pokračovat v našem intervalovém tréninku. Šlapej, zastav. Šlapej, zastav. Děkuji. To byl tedy Lukáš Gorecký se svým vystoupením Temná strana vědy a já předávám slovo odborné porotě.
A jak se u vás testuje ty nový sloučeniny, které jako vysyntezujete v laboratoři? Máme sklad s těmito neuroparalytickými látkami, které samozřejmě uchováváme pouze pro experimentální účely a ty využíváme. Jak ve vědě obecně bývá, jsou dvě možnosti, buď první ve zkumavkách a potom další, ty nejlepší sloučeniny postupují potom na zvířata. Aha, musím říct, já jsem můj první léto v vysoké škole, já jsem byl dobrovolník v jedné laboratoři, který specializuje právě podobné obor. Mm-hmm. A jsme dělali takové mimiky sarin a potom jsme hledali, jak chemickým způsobem můžeme vyzničit toho molekulu. Tak právě proto zeptám, ale jako bohužel jsem nešel k vázi, kde můžu to testovat, jestli skutečně to funguje. Tak OK. Otázky další? No, já bych se zeptal, vy jste mluvil o tom, že dobrý sluha zlý pán je Wikipedie nebo internet, ale mně připadá, že spíš tedy jde o tu chemii, než o tu Wikipedii, protože já nejsem chemik. Ale pak bych se zeptal na další věc. Vy vyrábíte tedy nějaké ty jedovaté látky, ano. Testujete proti nim protilátky, ale ano. Ještě byste asi měli testovat to, jak ty protilátky, jak si dopravit do toho lidského těla, protože zrovna u těch injekčních vpravení je to často psychologický problém, že i když ten voják nebo kdokoliv má tu látku k dispozici, on si ji nedokáže bodnout. No, co se týče těch látek, tak jde o intramuskulární podání a, jak jsem ukázal, tak do stehna. To znamená, že voják opravdu jenom chytne autoinjektor a střelí si to do stehna. On je vždycky předtím, než jde na misi, tak je poučen a je s tím seznámen, že vlastně i v rámci vlastní sebezáchrany to takhle bere. A ten první otázka... No to byla jenom poznámka o tom, co vlastně je ten dobrý sluha, ale zlý pán. Jo, spousta lidí, když jsem takhle cestoval, tak se mě ptala vlastně, a jak vlastně, nebo že vlastně nevěděli, jak je to dostupné tyhle ty látky. A ono opravdu, když si zadáte na Wikipedii zbraně hromadného ničení, přejdete na chemické zbraně, seznam chemických zbraní, máme tam nervové paralytické látky a pak konkrétně u příkladu sarin třeba, máme tam konkrétně celou syntézu, včetně optimalizace, nějaké typy pro zlepšení i nějaké informace ohledně binárních chemických zbraní. Ale ty výchozí látky nejsou veřejně dostupní, že jo? Tak, ano, přesně tak. Musíte mít nějaký speciální samozřejmě žádost. Samozřejmě tohle všechno je hlídané, ano. Ale vy... A je to. Děkujeme, Lukáš Gorecký. Tak, a teď tedy měl s číslem 4 vystoupit Jan Hrubeš, který nevystoupí, a druhým účinkujícím s číslem 5 je Jan Kolčava. Dobrý den, poprosím vás. Jan o sobě napsal, že rád hraje na nástroje strunné i klávesové, má rád procházky v přírodě a věnuje se také kynologii. Nemusel cestovat zdaleka, protože studuje na Univerzitě Tomáše Bati tady ve Zlíně a studuje neurovědy. A vaše vystoupení má název Hodný zlý natalizumab. Je to tak? Ano, je to tak, akorát ten úvod byl asi možná k někomu jinému, ale to nevadí. Jak jsem dostala, tak předávám. To potom vyřešíme. Tak... Nevadí. Tak to když tak potom je tady v kuloáry. Ale prosím vás, jste Jan Kolčava. Ano, to jsem a ten název je taky správný. Tak to je v pořádku. Potom to nejdůležitější zůstalo tak, jak má být. Jeviště je vaše. Tak dobrý den, dámy a pánové. Rád bych vám řekl něco o roztroušené skleróze a její léčbě. Roztroušená skleróza je nejčastější příčinou invalidity mladých dospělých a proto je velmi důležité pátrat po její léčbě. Je to onemocnění autoimunitní, kdy naše vlastní obranná schopnost, naše vlastní bílé krvinky bojují proti vlastnímu tělu a útočí proti nervovým buňkám a obalům nervových vláken v mozku. Naštěstí pro tohle onemocnění máme jednu velmi dobrou léčbu a ta se jmenuje natalizumab. Tenhle lék brání bílým krvinkám, aby se dostali do mozku a zabraňuje tak progresi téhle závažné choroby.
jako každý velmi dobrý a silný lék, má ale bohužel i natalizumab jeden nežádoucí účinek, jeden háček, a to se jmenuje progresivní multifokální leukoencefalopatie. Za tady tímhle složitým názvem se skrývá onemocnění virové, infekční, které postihuje mozkové buňky a často končí bohužel až smrtí pacienta. Proto se po celém světě každý den lékaři bojí dávat tenhle jinak velmi účinný a bezpečný lék pacientům, protože se bojí téhle závažné a smrtelné infekce. Mým úkolem je zjistit, jaké jsou rizikové faktory a jací pacienti jsou ohroženi vznikem téhle infekce a naopak, u kterých pacientů můžeme dávat tenhle velmi účinný lék bez nějakých rizik a bez toho, aniž bychom se báli, že je poškodíme. Zjistilo se, že jedním z rizik je výše takzvaného protilátkového indexu, síla, s jakým si tělo tvoří protilátky proti tady tomuhle viru. A my jsme v našich dalších studiích zjistili, že ohroženi jsou především pacienti starší a pacienti, kteří mají pokročilejší nález na magnetické rezonanci mozku. Je velmi důležité zjistit další rizikové faktory a rozpoznat přesně pacienty, kteří jsou ohroženi tady tímhle vážným onemocněním, protože kdybychom rozpoznali naopak tu skupinu pacientů, kterých je úplně bezpečné dávat tenhle velmi dobrý lék, tak bychom mohli tenhle lék dávat více pacientům a zlepšit tak kvalitu života pacientům s roztroušenou sklerózou. A lékaři ani pacienti po celém světě by se nemuseli bát, že tenhle život zachraňující lék naopak pacientům uškodí a může i usmrtit. Děkuji vám za pozornost. Jan Kolčava a slovo má odborná porota. Já bych se jenom zeptal, to je krásné jméno, to musíme ocenit, dokonce se to i hezky čte odzadu, jo? Bamuzilata, to je docela ještě hezčí, ale prosím vás, já jsem nerozuměl jinak vaší velmi pěkné prezentaci, ve které jste si ani nepomáhal pomůckami, je to skutečně tak, jak jste říkal, že lék způsobuje virové onemocnění, to jsou ty viry někde schovány v těch tabletkách? Ty viry máme v těle, asi 50% lidí je nakaženo během života tady tímhle virem, ale nijak se to nezjistí, ten virus prostě přežívá v těle. A když dáme těm pacientům tenhle lék, tak ten virus se může reaktivovat a infikovat právě mozek. Takže ten virus je běžně v lidských ledvinách nejčastěji vlastně dostupný. Tak děkuju. Tak nestalo by potom za to provést nějaké testy, jestli ten vir je nebo není přítomný třeba v těch ledvinách a na základě toho potom se rozhodnout, jestli ten lék podat nebo nepodat? Jo. Přesně to děláme, ale na druhou stranu postupem času ti pacienti vlastně s věkem se čím dál tím častěji jakoby tím virem nakazí během života. A druhá věc je, někteří pacienti můžou být se tím virem nakažení, ale jsou v tom nízkém riziku, v té nízké protilátkové odpovědi. A tak je to u nich riziko tady téhle infekce velmi nízké. Kdežto ti, kteří mají vysoký tady tenhle protilátkový index, tak u těch je to riziko velmi vysoké. Takže je důležité rozpoznat mezi těmahle dvěma rizikovými. Já mám spíš komentář, že vy máte velmi zajímavou příběh, myslím vaše práci. Si myslím, že jsem se těšil na jeho kudy to vede, vaše vystoupení. Ovšem se obávám, že vy jste nakonec jenom opakoval, co jste říkal na začátek, že tento lék je dobrý lék, ale se bojí vlastně rozdávat pacientům kvůli tu riziku, že vede se k dalšímu chorobům. Tak já myslím, že příště možná opravdu zdůraznit ten potenciální vašich jako příděl k tomu práci. A vy jste jenom povrchově zmínil něco o MRI scanning, že používáte právě toto v práci. Takže vy studujete, vyberete nějaký vzor pacientů a sledujete její reakci na tento lék skrz MRI, nebo jak to? V podstatě taky se to dá tak říct, ale spíš se snažíme rozpoznat ty rizikové pacienty, u kterých je prostě vysoké riziko tady téhle infekce, a to jsou právě třeba pacienti, kteří mají už
třeba předtím pokročilejší nález na magnetické rezonanci, takže to jsme zjistili, že těmhle pacientům radši ten lék dávat nebudeme, protože by mohli prodělat takovou infekci. Takže podle, jako tu záleží na strukturu toho, ten mozek podle vaše bádání, které... Teď můžete odpovědět a nemusíte. Asi je to složitější, asi by to bylo na delší dobu. Ano. Potom využijte tu pauzu, která bude než prostě to. Dobře, děkujeme. Jan Kolčava. A přichází dáma, která si vylosovala číslo 6, nicméně třetí soutěžící dnešního dne, Kristina Ljubimenko. Kristýna se zajímá o neverbální komunikaci, bezpečnost, psychologii, knihy a hudbu a její představení má název Vím o tobě víc, než si myslíš. Jste připravená? Ano. Jeviště je vaše. Děkuji. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Vím o vás víc, než si myslíte. A co víte vy o mně? A dneska se vám pokusím to trošku vysvětlit, ukázat a hlavně se pokusit vás trošku i o tom něco málo naučit. Prvně, co můžete si všimnout i oblečení. Co na to můžete jakoby říct? Pracuje s těžkýma strojema, v lese, v továrně. Může toho být více. Ale zdáně občas může klámat. Ještě budete pokračovat? Už jenom hodičky. Takže, co teďkon řeknete? Pracuje s těžkýma strojema? Ne. Už to, co se nám nezdalo nejdřív, to znamená náušnice, make-up, vásy, už k tomu vadí trošku více. A to jsou detaily. Detaily, na které mnoho lidí nedává pozor. Nedává pozor na chování, na změnu chování lidí. A velmi často to přihlížíme. Bereme člověka většinou jako jeden celek. Nevšímáme se právě tady těch třeba náušnic. Jo, to k sobě neladí, ale málo kdo to toho všimne. Spoustu věcí vám třeba jakoby už i zaznívá v té hlavě, že něco nesedí. Jo, nějaký takový ten signál, že hele, upozorni se na to, něco není v pořádku. Ale my to přehlížíme, nevnímáme to. Ku příkladu, jestli někdo z vás má děti, poznáte, že vám žou? Podle čeho? Máte-li partnera, vidíte, zeptáte se, je něco všechno v pořádku v práci, podle čeho to určíte? Podle nějakých detailů signálů, které se dokážete úplně jakoby určit. A to je právě ono. Nevšimám se právě pouze nějakých viditelných detailů, nějakých věcí, oblečení, vytplňků, a všimám se chování lidí, aniž bychom to nějak podvědomě věděli. Spoustu z vás to umí, ale nevyužívá to. A to je právě škoda, protože na tom dokážeme zjistit a určit spoustu věcí, v kombinaci samozřejmě s těma drobnýma detailama. A právě díky tomu dokážete říct nebo vydedukovat, jestli vám hrozí třeba i nějaký nebezpečí od konkrétní osoby. Jo, můžete predikovat, jestli vám ten člověk sympatický, nesympatický, jestli na vás chce zaútočit, nechce zaútočit. A to je, dámy a pánové, moje práce. Snažím se naučit a vysvětlit lidem, co mají poslouchat, co mají vidět, všímat si a co jednotlivé signály znamená je tak, aby dokázali predikovat možné nebezpečí, jak pro sebe, tak i pro lidi okolo. Děkuju. Kristina Ljubimenko, poprosím odbornou porotu. Já se tady zeptám, ta vaše práce je z oblasti psychologie, je to tak? Ne, ten obor se vlastně tak nějak jakoby prolíná do více směru. Psychologie na tom samozřejmě má velký podíl, ale primárně zaměření je využití změny chování a emoce u lidí právě při detekci útoku nebo v zajišťování bezpečnosti. Tak a jakými metodami to zjišťujete? Jak to měříte? Využívá se už známých metody, které byly potvrzeny samozřejmě z hlediska psychologie. Pak jsou samozřejmě nějaké deduktivní metody, které samozřejmě využívají třeba i policisté a tak dále. Je to takový jakoby komplex všech možných věcí dohromady.
A možná vám něco bude říkat, už je to aplikované třeba na určitých místech a pracovištěch, třeba v Izraeli, tady tím způsobem pracují bezpečnostní pracovníci. Ale spousta z nich se zaměřila prostě jedním směrem. Nerozvíjuje tu tematiku dál, nebo jakoby nebere v potaz více do věci, proto tam může docházet k nějakým odchylkám, chybám nebo špatným úsledkům. Já se snažím i v rámci výzkumu, i v rámci té práce vyminimalizovat tady to a právě upřesnit tak, aby ta dedukce nebo to určení toho nebezpečí bylo opravdu co nejpřesnější. Já bych možná, mě napadlo takový ten první dojem, jo? Když někoho vidíte, tak neskresluje to, protože víte, jako ne každý si třeba dává úplně záležet na tom, jak vypadá nebo co zrovna říká, a já si potom zaškatulkuju, jakože ten mě nemá rád nebo ten se se mnou nechce bavit, a přitom to je úplně naopak. Dá se to z toho nějak? Tak, to jsou právě ty detaily, to je super, že jste to zmínila. To je právě ono, spousta lidí právě bere na ten první dojem, nebo na ten, to, co jsem se snažila předvést s těma pomůckama, že prostě lidi dělají nějaký první dojem podle prvního pohledu, jak se říká první dojem, že jo. Ale to jsou právě různě detaily, chování, reakce lidí na to, jak mluvíme, co děláme, jak lidi se chovají třeba na někoho jiného, čeho se všímají. Jo? I volba v oblečení, věci, které nosí u sebe, doplňky, všechno to o tom člověku strašně moc vypovídá. Takže ano, na první dojem může to tak znamenat, ale já se snažím právě zamyslet k tomu, aby docházelo k tomu škatulkování a tím pádem vyřázení třeba jako bez toho nebezpečí ku příkladu, aniž by se jakoby to rozebralo do hloubky. Mm-hmm. Že když se třeba vezme nějaká pěkně oblečená dáma, tak člověka by nenapadlo, že je to třeba vražetkyně, když to úplně přeženu, jo, úplně do extrému. A nevypadá podle toho, jo, je pěkně oblečená, sladěná, všechno tak jako... Jo, ono, ty rekvizita se svádí k tomu, že je to v oblečení, to právě, že není. Je to o tom chování. Bohužel během prezentace, že hodně lidí je nervózní, takže i na mě můžete spozorovat, že já jsem nervózní během prezentace, nebo kolegové. Jo, takže... Vy to poznáte a já právě v tom výzkumu se snažím poznat to, co vlastně jsou odchylky v tom chování během normálně, to, co může znamenat nebezpečí. Jo, a může to být nejenom v oblečení, může to být hezká ženská, ale může se chovat jinak. Může dělat věci trošičku jinak, protože, co si budeme povídat, sedové vráhy a podobně mají myšlení asi přece jenom trošku jiné. Jo, to všechno o tom člověku pak vypovídá. Takže vy jste... To je tak nespravedlivé, to je tak nespravedlivé, prosím vás. My to, přesně, přesně, no, chcete, že to chcete slyšet, no. Ne, to, já jsem chtěl jenom říct, že vy jste taková zlínská Sherlock Holmes, protože ten taky dokázal, jenom jak prohlídl boty, nebo co bylo na spodem něčí botu, dokázal vypovídat, jako co vlastně je za člověk, jestli byl ten vrah nebo ne. Ale i Sherlock Holmes, přestože byl geniální v tom Sixth Sense a dokázal tušit několik, jakoby, podle jejich chování nebo některých nápovědí, dokázal vykřeslit toho persona. Ale i Sherlock Holmes tomu jako neúplně věřil. Vždycky potom dělal nějakou chemický pokusy, aby poověřil jeho tušení. Čili vzal jako kousek vlasy, vypálil to, když to splamil s zeleným plamenem, věděl, že právě byl člověk, který pracoval v někým fabrice například. Jo. Jako moje obava jako jenom to je, že je to na základě velmi tenký led. Že to je taková překrývá se tušení na základě nějaký šestý smysl se skutečnýma faktama. Ale jinak bylo zajímavé. Musíte, to je totiž moje otázka. Já navážu, můžu, že jo? Já jsem se právě chtěla zeptat, naprosto, jako, jaký exaktně úplně věci sledujete, aby to právě nebyl ten šestý smysl, co všechno jako tam strkáte do nějakých, jako, co všechno sledujete teda? Takhle, když to vejmu obecně, co je šestý smysl? Tušení. Na základě čeho to tušení vychází? Podle mě to je celkový vněm. Jak říkáte vy, detaily, které dělá nějaký celkový vněm. Ale já si myslím, že kušel musí být opatrně dávat příliš moc do toho. Takhle,
Já beru šestý smysl z toho pohledu, že člověk dokáže vnímat strašně moc informace. Ten mozek dokáže strašně moc těch informací jakoby vypočítat, nějakým způsobem zanalizovat, ale my už zpětně neumíme s těmi informacemi moc nakládat, proto to pojmenovává takovýma jakoby názvy jako šestý smysl. Jo. Ale de facto to jsou nějaké znáky, signály, které my nějakým způsobem vyhodnotili, proto v nás to něco vyvolává. Jo, nějaký pocit, toho je dobře nebo toho je špatně. Jo, stejně tak vlastně jakoby se přistupuje i v rámci té detekce jako toho nebezpečí. Jo, tak je z něčeho vytušité, když za váma, já teď řeknu, v parku jde někdo prostě stejným krokem a máte jako z toho dobrý pocit, že jo. A z čeho to vychází? Vnímáte prostě určité signály, které už vy víte, že z něčeho vychází, ale nedokážete je pojmenovat. A to je ten šestý smysl. Právě ten šestý smysl snažím se vysvětlit, aby lidi dokázali přesně pojmenovat, co ten šestý smysl pro ně znamená, nebo proč z toho má takový ten pocit, proč je tam já si myslím, že ten šestý je právě, to je vaše mozek, nebo naše mozek, který rychle snaží se podle pravděpodobnosti předpokládat se, co se děje nebo co bude dít. Na základě předchozích prožití. Ale taky je vědecké prokázané, že našich jakýsi přirozené systém na úvahu pravděpodobnost je velmi, velmi, velmi špatné. Čili jako my si myslíme například, množí se bojejí daleko víc lítat letadlem, než jezdit D1 do Prahy. I když jako máte daleko větší skutečný pravděpodobnost zemřít cestou do Prahy, než jako někde v Lufthu. Proto je to doplňováno nejenom těma detailema, ale i tou neverbálkou, která už je vědecky potvrzená a jsou na to i další výzkumy, které potvrzují určité zvyobrazení emoce a neverbálních projevů. Dobře. My děkujeme. Jo. Já teda musím říct, že to vypadalo, že část publika je ve velkém nebezpečí, když to začínala. Kristýna Ljubimenko. Tak a s číslem 7 uvidíte čtvrtou soutěžící, opět je to dáma Daniela Máčalová, dobrý den. Daniela rovněž přišla ze Zlína a studuje jiný obor, jsou to polymerní materiály a technologie a to vystoupení se jmenuje Biofilm, to je vražda. Jeviště je vaše. Přátelé, určitě to všichni znáte, když si tak běžně vykračujete po márnici a v tom zakopnete o mrtvolu, říkáte si, co si jenom mohlo stát, prohlídete si její tvář, tělo, nikde žádná krev? Kdo jen mohl být viníkem? Byl jste to snad vy? Nebo snad někdo z vás? Ne? Pojďme s tomu přijít společně na kloub. Uděláme prohlídku těla. A hele, ona má v ruce kanilu. Mohlo dojít k bakteriální kontaminaci. Zkusme si to ověřit. Zaběžme super objektiv. A hele, vážně tam jsou bakterie způsobující těžké nozokominální infekce s rychlou metabolickou aktivitou, žijící k povrchu, tvořící takzvaný biofilm. A jak vůbec takový biofilm vzniká? Bakterie můžou žít buď volně, jako znášící se plankton, nebo se můžou přichytnout a tvořit takzvaný biofilm. A jejda, na mě už se taky přichytla. A hned jak se přichytla, začala produkovat takový sliz, kterému se mezi odborníky říká extracelulární polymerní matrix. Tento sliz bakterie uvnitř biofilmu chrání, proto se tak super odolné. Časem se bakterie uvnitř biofilmu množí a také se některé odlučují a kolonizují další území. A jiné? Samozřejmě umírají. A jak vůbec poznáme ty živé bakterie od těch mrtvých, abychom těm mrtvým mohli připravit funus? Mrtvé bakterie mají porušenou membránu, přes kterou proniká barva, která se nazývá propidium edit. Když tam se váží na DNA a když na takto navázanou barvu posvítíme určitou vlnovou délku, tak je to strašně vzruší. A jak je tak vzrušená, musí prostě předat svoji energii. A zbaví se jí tak, že ji vyzáří ve formě červeného světla. A ty živé bakterie se váží jináčí barva. Cyto-9. A když na ní posvítíme jinačí vlnovou délkou, budou svítit zeleně. Tak, teď už víte, jak rozeznat mrtvé bakterie od těch živých. Také, co je to biofilm a kdo zabil tuto nebohou ženu. Jak byste teda odsoudili biofilm jakožto formu růstu, když může být tak nebezpečný? Oko za oko, ty zabil? Nebo trest smrti?
Nebo do životí? Ne, já bych nebyla tak zlá. Využila bych její rychlou metabolickou aktivitu, samozřejmě s použitím jako bezpečného kmene, který nezabíjí, a dala bych jim veřejně prospěšné práce. Mohli by třeba čistit vodu, co říkáte? Děkuji za pozornost. Daniela Máčalová, poprosím odbornou porotu. To bylo skvělý, ale zároveň hodně naraz, a teď můj mozek snaží se uspořádat všechny informace. I na mě to bylo řečeno trošku moc rychle, i když cením vaše energie. Máte energie, přítomnost na to, vy jste to jakoby promyšlený, je to promyšlený, to je hezký. Takže ten biofilm, tak aby to jenom opakoval trošku, aby já měl jasný. První bakterie, který infektuje úrodnou novou půdu, vytvoří biopolymerický film, na který může se rozmnožit a další může tam být. Je to tak? Ne, biofilm jsou prostě bakterie, nebo může to být i jináčí mikroorganismy, které žijou při sedle povrchu, které žijou při sedle povrchu. A jak oni se přisednou, tak oni začnou produkovat ten sliz, a oni chrání, oni jsou proto super odolné. A je to prostě společenstvo těch mikroorganismů, které takže tak to, to je její vlastní ochranovací systém, jo, teda. Přesně. A to chrání pro ty především kyslík, předpokládám si? Ne, právě třeba antibiotika nebo imunitní systém toho hostitele, prostě před vnějšími vlivy různě, a i mechanickými. A je to na základě nějaký biopolymer? Jo, s tou polysacharidy většinou. Polysacharidy. Složím to Matrixu. Zajímavé. A vy vlastně konkrétně studujete ten biofilm a jak můžeme překročit to? Nebo jako... Já studuji interakce polymeru, protože jsem polymerář, s tím biofilmem, jak tam, na kterých polymerech roste, na kterých neroste a jak moc tam roste, aby jsme třeba, protože ten biofilm je velmi pozitivní, třeba na ty čištění vody se používá na filtry, tak tam chceme, aby rostl, ale třeba aby na těch kanilách nerostl, tak tam asi, aby se byl asi jinačí polymer, který tam nerostl, takže já zkoumám. Aha, takže my chceme to... využít jejich know-how. Jo. Takový ukradnout jejich, jako prostě, oni ne, asi nemají to podle nějaký patent, že jo, oni to, že... To je dobré, děkuju. A jestli se teda můžu zeptat... Ještě se můžu zeptat. A to znamená, že ty bakterie, když jsou na nás, tak jsou nebezpečné, a když jsou v té vodě, tak ji čistí. Takže z toho by mělo plynout, že bychom vlastně tu vodu neměli na to mytí moc používat. Právě, že tam jsou jináčí kmeny. Využíváme kmeny, které nejsou nebezpečné, ale můžou být nebezpečné se jináčí, které můžou zabít. Ty tam, tu si čistí a vodu, tak nejsou nebezpečné. To prostě jináčí, které jsou normálně přirozené, takže v pohodě. A nejsou nebezpečné, i když dojde třeba k jejich přemnožení? Když se začnou produkovat nějaké svoje... Právě že ne. Nejsou. Buď jsou pořád nebezpečné, nebo pořád nejbezpečné. Ale zase uvnitř toho biofilmu, tak jak je toto společenstvo, tak bakterie mají takovou super schopnost, že si můžou předávat svou genetickou informaci, takže oni můžou, vznikají právě k tomu ty rezistence a vznikají tady ty nozokominální infekce, které se vyskytují převážně v nemocnicích a proto jsou tak nebezpečné, protože... Jo, takže mění se i svoji produkce biofilmu podle toho potřeb a oni dokáže to vykomunikovat mezi sebou. Jo. A takže jsou, když jako představím se teďka jako ten biofilm a nějaký... Představíš si ho. Tak, můžete, tak si představíme si ho rovnou. Ok, takže teďka mám představu v hlavě ten biofilm, který studujete, to je na polysacharidové prostě bázi, a přichází nějaký molekul, nějaký patogen pro toho daného bakteriu. Nějaký, já nevím, nějaký... Nebo nějaká ten biofilm jsou samotné ty mikroorganismy, které mají kolem sebe vyprodukovaný ten sliz, ten polymerní matrix, a ty bakterie sami můžou produkovat nějaký ten patogen pro toho člověka, než bychom tam dávali my ho. Jo. A tahle otázka byla skutečně poslední. Daniela Máčalová. Dámy a pánové, v případě dotazu určitě neváhejte se doptat potom. Oni vám naši soutěžící mile rádi odpoví, pokud jste se něco nedozvěděli. A nyní již poprosím dalšího soutěžícího. Vy ho máte v programu pod číslem 8. Ten k nám přijel z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze. Napsal o sobě, že rád sportuje a
Rád dělá vědu prý ze všeho, takže uvidíme. A už přichází, je to Lukáš Mariška. Dobrý den. A vystoupení má název Ze života jedné řepky. Jeviště je vaše. Znáte to. Takhle se na poli nudíme s holkama řepkama. Nevíme, do čeho bychom hrábli. Když ono, co jiného dělat na poli, než se nudit? Všechno je tu stejný, když se kouknete doleva, řepka. Když se kouknete doprava, další řepka. No a za vámi ani se nekoukejte, tam měl také sedět řepka, ale ten už sedí někde jinde. Když v tom? Fuj. Další. Zase na nás dávají nějaký ty... Teda, to by bylo velice dobré, protože to je obecně velmi hodnotné hnojivo. Ale oni na nás dávají samé pesticidy. Vždycky je to stejný. Vždycky necháte, aby na nás ty patogeny přišly a pak se nás jich zbavíte. A přitom by to šlo i jinak. Mohli byste využít naši přirozenou obranyschopnost. Tak jako vy, lidi, předcházíte některým nemocem pomocí očkování, tak nás byste mohli očkovat pomocí takzvaných induktorů rezistence. Induktory rezistence mohou být ku příkladu mrtvé mikroorganismy nebo jejich části, tak jako u těch vašich vakcín. My rostliny, když rozpoznáme, že na nás někdo útočí, tak dokážeme vyprodukovat velmi účinné obranné látky, abychom nezvaného hosta zahnali. A nám je úplně jedno, jestli je to mrtvý nebo živý, a přesto se začneme bránit. Ale není to jako u vás, u lidí. Bohužel, nestačí nám očkovat pouze párkrát. Nás musíte očkovat před každým ohrožením, protože my nemáme žádnou paměť. My nemáme žádné speciální buňky na to určené. A ty patogeny nám to taky neulehčují. Oni nepřijdou k nám na pole a nezaklepou na list a neřeknou ahoj, jdu tě zabít. Ale vy lidé víte, kdy ty patogeny přicházejí. Vy máte kalendáře, kdy se takové nemoci vyskytují a při správném načasování takového postřiku by se dala snížit spotřeba pesticidů. Proto neberte si příklad z nás z pole a na vašich zahrádkách pečujte o rostlinky mnohem s větší láskou a pečlivěji a nemocem spíše předcházejte a my se vám za to patřičně odměníme. Lukáš Mariška, poprosím odbornou porotu. Já bych se ráda zeptala, takže váš výzkum je, že vy sledujete, čím jak kdyby tu řepku dobrou dobu stříkat, aby ten patogen na ní vůbec nevlezl. My obecně v laborce, my jsme jakoby zaměření na interakci patogenů s rostlinami a ku příkladu na mé diplomce, tak já jsem dělal to, že jsem si vypěstoval mikroorganismus, vzal jsem z něj živný médium a to jsem aplikoval na tu řepku a zkoumal, jak ovlivní její rezistenci, jestli to zvýší rezistenci vůči patogenům nebo sníží. Takže my obecně jakoby zkoumáme různé látky, které zvyšují rezistenci a moc se nezabýváme tím, jak zvyšují rezistenci. Jak moc se to liší mezi jinýma rostlinama? My máme porovnání teda jenom řepku a Arabidopsis thaliana, tu huseniček rolní, a tam to procento, o kolik se to zvýší, tak je relativně stejný. Jo, že jakoby dá se to samozřejmě zobecnit, ale ono hodně záleží na době, kdy se to aplikuje, protože vlastně ty kalendáře, oni existují třeba pro řepky, je největší patogen Leptosphere maculans, což je plíseň, která ji napadá v určitý část roku na jaře a tam by se daly zacílit preventivní postřiky, ty jarní postřiky a záleží samozřejmě na tom, jaké bude to jaro. Když bude třeba teplejší, tak se vlastně ta doba, kdy bude ta řepka napadená, sníží, takže to bude dřív a když je třeba studenější, tak se zase jakoby, posune a tudíž je docela i těžký, nebo není těžký, ale špatně se odhaduje, kdy teda správně postřikovat, protože ta doba mezi postřikem a napadením je strašně důležitá. Jinak pěkný podání, myslím, to líbilo. Jo. Ještě někdo z poroty? Tak možná přidám otázku. Takže když jako je, jak jste začal, že prostě řepka napravo, řepka nalevo, dopředu, dozadu, tak jaký je ten rozdíl, když jako je tam pár řep, okay?
třeba v zahradě a pak monokulturální velkou pole mraky řepky. Jako tam je jiný problémy, co se týče jejich různých nemocí. A... Tak ono obecně třeba rozdíl mezi zahrádkou a polem je docela velký, protože přece jen na zahrádce nejde o ten zisk úplně. Jo, že tam se dá třeba mnoho kultivarů řepky, když to stáhneme teda na tu řepku, teda nevím, kdo na zahrádce si pěstujete řepku, teda, ale zůstaneme u řepky a dáte si tam různý vlastně patovary, nebo jak se to jmenuje, ty druhy a každá je vlastně odolný vůči něčemu jinému. Takže třeba, když vám to napadne, ten patogen, tak vám třeba umře jedna a zbytek přežije. Zatímco ty pole, ty mají ty monokultury vysázený a tam, když přijde patogen, tak to vezme prostě všechno. Protože když teda by kolonizoval jednu, tak v tom případě všechny ostatní jsou taky kolonizovatelný a vlastně spase to všechno tam. Takže to pak na těch polích je velký problém právě. Děkujeme, Lukáš, Mariška. A vzhledem k tomu, že soutěžící s číslem 10 se omluvil, čeká nás poslední soutěžící s číslem 9, jejím Miroslav Peřina, dámy a pánové, který k nám přijel z Olomouce, reprezentuje Univerzitu Palackého, kde studuje biochemii. Má samozřejmě rád vědu, ale i turistiku, cyklistiku a svůj čas věnuje také práci ve studentském spolku. Tak a teď tady vidím, ano, název vystoupení je o elektronech a lidech. Jeviště je vaše. Vážení přátelé vědy, vše, co vidíte kolem sebe, včetně nás, je tvořeno hmotou složenou z atomů. Atomy se dále skládají z jádra a elektronového obalu. Napadlo vás někdy, že jsou lidé svým chováním velice podobní právě elektronům? Mně to při studiu prostorové struktury enzymu pro vývoj léčiv, využívajícího právě paprsek elektronů, napadlo a rád bych vás se svými myšlenkami seznámil. Elektron je částicí zodpovědnou za chemické reakce. Tak jako elektrony tvoří podstatu chemie, tvoříme my, lidé, podstatu naší civilizace. Elektron ke svému fungování potřebuje atomové jádro, s nímž tvoří stabilní celek. My, lidé, jsme svou existencí odkázáni na naši rodinu, která je takovým jádrem, z něhož pocházíme. To atomové jádro má na elektrony přitažlivý vliv, který ovšem se vzrůstající vzdáleností od jádra slábne a čím je elektron dále, tím má vyšší energii. Ta nejvzdálenější vrstva je poté místem interakce s ostatními atomy a tvorby chemické vazby. Podobně jak je člověk svázán se svou rodinou, jsou v mládí tyto vazby velice silné, avšak s tím, jak člověk dospívá, oddaluje se, odpoutává se a tvoří nové vazby a nové vztahy. Elektrony se vyskytují v tom elektronovém obalu v určitých místech, kterým říkáme orbitaly. Jsou to v podstatě místa s nejvyšší pravděpodobností výskytu toho elektronu. To samé platí pro lidská obydlí. Proto jsou orbitaly takovými byty či domy. Ten elektronový orbital může být obsazen dvěma elektrony, které mají opačný spin, tedy něco jako orientaci v prostoru, a tvoří pár. Podobně lidské obydlí, třeba byt či dům, může být obýván párem lidí. Orientace toho spinu ovlivňuje i zaplňování orbitalů elektrony. Nejdříve jsou všechny orbitaly zaplněny jedním elektronem a až následně jsou další elektrony dodávány a tvoří páry. To můžeme vtipně ilustrovat na nastupování lidí do autobusu. Většinou si každý člověk obsadí jedno dvojsedadlo a až není žádné další dvojsedadlo volné, přistupují další cestující a ti si vybírají své spolusedící, podobně jako to dělají elektrony. Rád bych na závěr řekl, že ačkoliv jsou zmíněné podobnosti lidí a elektronů vymuty z celkového kontextu chování obou individuí, jsou dobré k hlubšímu zamyšlení nad hmotou, která tvoří i nás. Vždyť bez zmíněných elektronů bychom tu nebyli a neměli vůbec možnost se zamýšlet nebo bádat. Děkuji. Miroslav Peřina a já předávám slovo odborné porotě. Já bych se přece jenom trochu zeptal, co je vlastně předmětem toho vašeho výzkumu? Já jsem chtěl hlavně tu přednášku pojmout tak, abychom se nad tím zamysleli, ale ten výzkum se zabývá tím, že já se vlastně snažím objasnit strukturu enzymů, které fungují v lidských buňkách a ovlivňují jejich dělení a růst,
a snažím se syntetizovat různé látky, které potom mohou ty enzymy blokovat a třeba zastavit růst rakoviny nebo pomoct při autoimunitních chorobách. A to má nějakou souvislost s tím obsazováním míst v autobuse? Má, protože celá ta chemie je založena na chování těch elektronů a to jsem vám chtěl právě připodobnit jako chování nás lidí. Děkuji. To chování, když se to vezme, tak elektron je vlastně záporně nabitá částice, že jo? Ale lidi jsou jak jako negativní, záporní, tak jsou i pozitivní. Tak jak byste si vysvětlil tady tenhle nesoulad mezi elektronem? Tady bych to přesměroval od elektronu k atomu, protože známe atomy, co jsou elektronegativní a elektropozitivní. Tak, jak jsou někteří lidé negativnější a někteří pozitivnější. Dobře. Nechal bych to na ty atomy. A nebo jsou pozitrony, který že v lidské sféře je symetrie mezi muži a ženy, tak v našich, pro nějakého důvodu neznámého zatím, je asymetrie mezi elektrony a pozitrony. I když by měly být stejný množství. Mně se líbil váš nápad a podání. Myslím, že to bylo alespoň působilo na mě, jak tu češtinu velmi krásně, nebo jasné, ale škoda, že tam nebylo, škoda, že jste nenašel takový mustek k vašich výzkumů přímo. No, právě já jsem to možná zapomněl říct, tak při studiu té struktury toho proteinu se nejdříve získá krystal toho proteinu a ten krystal se potom osvěcuje rentgenovým zářením, které vzniká právě na urychlovači z paprsku elektronů. To tam možná chybělo. Tak stačí dodat větu. Jako mě se líbilo, co jste říkal, mě se líbilo, protože když o elektronech třeba spousty lidí vědějí možná hodně, ta porovnávání bylo podle mého názoru zajímavé a by mohlo, měl to takový efekt hezký, si myslím, ale jo, dobrá. Děkujeme. Dámy a pánové, děkujeme všem našim soutěžícím, kteří teď z nich ta tréma opadla, krušné chvilky naopak čekají porotu, na kterých teď je, aby vybrali ty postupující do toho národního finále a poprosím vás, také hlasujte, vyberte jednoho jediného, který se vám dnes líbil nejvíce, udělejte k jeho jménu křížek a odevzdejte své hlasovací lístky tady radce. Za 15 minut se zde všichni sejdeme zpátky na vyhlášení postupujících do národního finále. Děkuji. Dámy a pánové, je dobojováno, je rozhodnuto, porota již ví, my ostatní jsme napjatí a nebudeme to prodlužovat. Já poprosím všechny dnešní soutěžící, tak jak jste je dnes mohli vidět, s číslem 3 Góreckého Lukáše, aby přišli sem na jeviště. Poprosím s číslem 5 Kolčavu Jana, s číslem 6 Kristinu Ljubimenko, s číslem 7 dnes bojovala Maláčová Daniela, Máčalová, pardon, s číslem 8 Mariška Lukáš a s číslem 9 Peřina Miroslav. To jsou tedy všichni odvážlivci, odvážní mladí vědci a vědkyně. Nespadněte, prosím, nebo teda fotografie, ano. Tak, a bylo to těsné, bylo to napínavé. Všichni si za svoji odvahu a za to, že přišli, zaslouží poděkování, váš potlesk a gratulace, protože přece jenom opustit laboratoř a rozhodnout se veřejně vystoupit, ještě řekněme v nějakém polodivadelním útvaru a odprezentovat to, nad čím bádáte, není úplně jednoduché, není to snadná disciplína, není to jejich vědní obor, i když jinak mají odpovědi úplně na všechno. Tak a teď uvidíme, jak se tedy rozhodla dnes odborná porota. Poprosím všechny členy, aby přišli. Janu Doležalovou, ano, pana Olivu, no a Michael drží výsledky. Tak co, Michael, jak to dopadlo? OK, tak dopadlo to následující. Já začnu možná se nejprestižnější výsledek, a to je, pro koho jste vy hlasovali. Tak
Já bych poprosil, aby dal možná krok dopředu a poslouchal následní podkles slečna nebo paní mladá Daniela Mačalová. Dámy a pánové. Daniela získávala právě nejvyšší počet hlasů od vás, takže blahopřejeme. A nejenom nejvyšší počet hlasů, Daniela tímto a tím pádem už ví, že postupuje do toho národního finále, protože to je pravidlo, že soutěžící, který dostane nejvíc hlasů od publika, postupuje automaticky do toho národního finále. Tak? A to znamená, že další tři postupuje mezi vámi do národní finále. Ty další tři jsou pan Lukáš Gorecký, Jan Kolčáva a last but not least Lukáš Mariska. Tak. Poprosím, ty, kteří postupují, pojďte dopředu, no pojďte, ať vás všichni vidí, si to zasloužíte. Ale, já myslím, že existuje dneska nějaký ale. Dneska bylo spoustu ale. A totiž jako nám se celkem líbilo ten úroveň, který se poskytlo, ale je tady i příležitost pro náhradníky, který případně, že ten finál umožňuje, tak potřebujeme další dva, které by působili jako náhradníky. A ty další dva... Takže Kristýna a Miroslav, vy jste naše náhradníky na český finál. A o tom bude další informace od Dáši Septanovy potom. Do týdne bude jako rozhodnuto, jestli skutečně do té Prahy budete pozván, ale Dáša mezi tím bude informovat, co vlastně to bude obnášet. A tak blahopřeji těm, kteří postupovali hned, případně blahopřeji i ty, kteří časem postupují. A děkujeme vám a všechno, to bylo pěkný odpoledne. Velké gratulace všem soutěžícím. Ti, kteří postupují, popřípadě náhradníci, projdou ještě před tím finálovým kolem takovým cvičením, speciálním kurzem Masterclass, kde je dostanou jako nalejvárnu o tom, jak ty svoje představení ještě vylepšit. To znamená, že neváhejte a pokud máte čas, přijďte se na to finálové kolo do divadla Y 12. května podívat, protože ta představení skutečně doznají změny, většina soutěžících se posune vlastně v tom, co tady dnes předvedli, ty pokroky bývají veliké. Já vám všem gratuluji, vám přeji krásný den, zbytek krásné soboty. Děkujeme panu Pavlu Velévovi, že jsme mohli v této krásné vile Tomáše Bati strávit tohleto příjemné odpoledne, soutěžní odpoledne ve stylu vědy, bavme se vědou. Děkujeme všem ostatním NGO na nadační spolku ADETO, jak je to správně? Spolku ADETO za podporu všem ostatním, Českým centrum, British Council, Dáše Sefn, která se o všechno stará. Děkujeme porotcům, že přijeli a našli si čas. Děkujeme soutěžícím, že našli odvahu. Děkujeme vám publiku, že jste věnovali nám svůj čas a těším se s vámi buď příští rok, doufáme, že to vyjde, bude to jubilejní 10. ročník, anebo tedy potom v květnu v divadle Y. Krásné odpoledne. Můžete blahopřát všichni, zaslouží si to, pojďte.